Triton je nejenom poradenská firma, ale je to biznisová líheň. Je to společenství lidí, je to líheň nápadů, je to prostředí, které se už po skoro 25 let usilovně snaží přispět k dobrému jménu českého biznisu. Triton jsou lidi. Invence, nápaditost, pracovitost, odvaha našich lidí, to je Triton. Triton není v podstatě nic jiného než know-how a lidi, a to samozřejmě má k sobě velmi blízko, čili je to jedno a to též. My jsme někdy v době, kdy jsme se blížili stovce zaměstnanců, pocítili potřebu pojmenovat svoje firemní hodnoty. Je to touha růst, schopnost podávat individuální výkon, je to zájem spolupracovat s kolegy, je to kuráž a je to slušnost. A tahle pětice hodnot jako kmen naší firemní kultury je to, proč k nám lidé přicházejí, proč u nás zůstávají, proč se k nám vracejí. A to je podstata podnikatelského úspěchu Tritonu. Když si vzpomenu na počátek 90. let, u nás velké renomované firmy prodávaly za horentní sumy šablonovitá prefabrikovaná řešení. Potom se v průběhu let konjunktury pod poradenství schovávaly nejrůznější penězovody na nejrůznější adresy. Čili je to něco, s čím se pereme vlastně po celou dobu našeho působení na trhu a je to věc, do které investujeme hodně energie a hodně práce. Vrátit podnikatelskému, manažerskému a poradenskému řemeslu dobrou pověst nebo neustále bojovat o to, že to je slušné řemeslo, to je jedno z našich vedlejších poslání, aby se to dobré jméno posílilo. Já myslím, že největší bariéry jsme vždycky měli sami v sobě. Žádný trh, žádní politici, žádná nepřízeň okolností, ale vždycky naše vnitřní bariéry byly tou základní překážkou, kterou jsme museli překonat. A proto vždycky v těch zlomových bodech jsme hledali nové lidi do týmu s novými rozměry, s novými ambicemi, s novou chutí, protože vždycky největší bariéry jsou v nás samotných. Triton jako vývozce českého know-how do světa. Chceme být evropskou společností, která má kořen svých znalostí a podstaty svých služeb v Čechách a je rozkročená na dvou nohou. Polovina tržeb z domácích trhů, polovina ze zahraničních.